Letos v celoměstské anketě hlasoval rekordní počet lidí a ve veřejném hlasování jednoznačně zvítězil požadavek na zachování základní školy svaté Zdislavy ve stávajících prostorách. Anketa probíhala od 1. června do 15. července a vybírat bylo možné z 18 námětů, které definovali účastníci veřejného diskuzního fóra konaného letos v květnu. Navíc poprvé v historii proběhl na toto téma také rozsáhlý sociologický průzkum na reprezentativním vzorku 400 respondentů, rozlišených na základě kvótního výběru. Rovněž v tomto průzkumu se požadavek na zachování základní školy svaté Zdislavy umístil velmi vysoko, avšak největší preference získaly náměty na rozšíření parkovacích stání pro návštěvníky polikliniky a dostavba domova pro seniory. Všechna témata budou zapracována do plánu zdraví a kvality života, budou s nimi seznámeni zastupitelé a poté se k ním bude přihlížet při sestavování akčního plánu rozvoje a rozpočtu města na příští rok. Změna autobusových jízdních řádů je přesunuta. Ke změně jízdních řádů autobusové dopravy dojde z důvodu opoždění výstavby terminálu Dubina až od 13. prosince 2015 oproti dříve předpokládanému termínu 30. srpna 2015. Za posledních 18 měsíců je v rámci České republiky realizováno 196 investičních projektů. Vede sektor výroby motorových vozidel s 67 projekty. Primát si drží Moravskoslezský kraj, ve kterém vznikne 32 nových projektů, a to v celkové výši investice 17,7 miliardy korun. Mezi nejvýznamnější investory patří kopřivnický podnik Broze.cz, který zaměstnává celkem 810 nových pracovníků. Významný je dále Hyundai Mobis, který chce zaměstnat 935 lidí, a kopřivnický Rechling. Ministerstvo životního prostředí zveřejnilo návrh programu zlepšování kvality ovzduší pro zónu Moravskoslezsko a vyzývá k uplatnění připomínek a námitek. Cílem programu je dosáhnout požadované kvality ovzduší, udržet ji a dále zlepšovat. Program obsahuje podrobné geografické a demografické informace, detailní analýzy příčin nevyhovujícího stavu kvality ovzduší v oblasti a popis dosud přijatých a realizovaných opatření. Program je k dispozici na webových stránkách města Kopřivnice.